Kapitola 8, prázdný kruh, cvičení 4, přečteme si zadání. Spočítej a napiš plus, minus, my někdy říkáme a bez, ale cože to máme počítat? Máme dvě čísla a ta nám mají dát nějaký určitý výsledek. A my nevíme, jestli budeme ta čísla sčítat nebo odčítat. Tak, mám dvě a pět. Mám to přičíst ke dvěma? Nebo odečíst. No samozřejmě, když bych 5 odečetl, tak nemám vůbec nic, natož 7. Takže přidám 5, 1, 2, 3, 4, 5. No a je jasné, že mám 7, takže píší plus. 3, 3 a výsledek 0. No, a kdybych to sečetl, tak to vím, že 3 a 3 je 6. Tak to ne, musím to odečíst. Ano, 3 bez 3 píší minus. 8, 5 a výsledek 3. No, kdybych přidal k osmičce 5, na, no, tak to je něco, co ani nedovedu v tuto chvíli možná spočítat. Je to nižší číslo. Odčítám. 8 bez 5 rovná se 3. 6, 2, výsledek 8. Tak co s nimi udělám? Odečíst. 6 bez 2, tak to teda 8 není. To je nižší číslo, to jsou 4. 6 a 2. Aha, to 8 je. Takže 6 plus 2 rovná se 8. Uvažujte, zda budete sčítat nebo odčítat a doplňujte správná znamenka.